Takže ahoj, dobrý den, vítejte u mý další přednášky, mý další výuky z výuky pekaře. Včera jsem vás po dlouhé době přivítal, na mé výuce. Včera jsem natočil ještě jedno video, ale bohužel se mi nějak rozdělilo, takže ho budu muset sestříhat v nějakým programu a dám ho tam, no a jak si můžete všimnout, pořídil jsem si úplně novou tabuli, taková zina, měl jsem ji strašně špinavou a to tady jsem si pořídil novou tabuli, i ty mazátka byly takový špinavé a nyní mám konečně takový mazátko, co používají učitelé, takový to, kterým to takový jemný, prostě takový mazátko, takový lehký a když se ušpiní, tak se to lehce vyndá a může se to vyměnit tohleto. Takže to je v pohodě. Takže mám konečně nějaký pořádný mazátko a tím právě ta tabule díl vydrží. Že tady je jemný mazátko, akorát tady se musí měnit tady tohleto. To nevím, jak to budu schánět, no uvidíme, no. takže mám ještě jedno další video, se natočil. To mám už natočený, ale ještě musím sestříhat, to znamená dát ho dohromady, ty dvě videa, upravit to video a dát to na YouTube ze včerejška a potom dnešní video asi vyjde zítra. Dneska vydám videjko ze včerejška, ještě musím dát nějak dohromady v počítači, v tom programu a dnešní výuka vyjde až zítra, uvidíme podle času. Možná to vyjde i dneska, uvidíme. No takže, vítejte po době na pekařině. Doufáme, že se vám včerejší video líbilo. Nezapomeňte, doufáme, že se vám moje videjko líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, komentář a zvoneček, aby vám další podobné videjka už neunikly. A jak jsem říkal, ty materiály, technologie jsem už nějaký dostal, ale ne zatím všechny. A některý jsem dostal. Něco mám trošku v sešitě, suroviny, taky jsem dostal nějaký pár materiálů, ale něco mám v té učebnici a technologie budu používat z té učebnice. No a nyní si dáme slíbenou matiku, jak jsem včera sliboval. Jdeme si odzkoušet tu, takže jakou použijeme, černou. I když já to říkám, že bych neměl často používat tu černou, ale uvidíme, jak se zmrženo na to datum. Teď napíšeme si dnešní datum, dneska máme 18. dubna roku 2023, to už jsem dlouho nepsal a nevím, kolikátou máme hodinu, dneska máme druhou hodinu matematiky a dnešní téma bude převody jednotek. Tak, převody jednotek. Včera jsme si něco o převodech jednotkách už něco si říkali, něco si povídali. Máte to v učebnici, ale vy z toho otvírat nemusíte, jenom já, protože to je přednáška, ale máte to v učebnici od strany, včera jsme koukali na stránku 77, a 78 a 79 začínají jednotky délky a končí to potom na straně v učebnici, to potom pak končí na straně 84 cíletý učebnice, pak jsou jednotky hmotnosti a nyní si jdeme zapsat ty jednotky. Takže metr je měřítko pro měření délky. Teď se vezmu nějakou zase jinou, třeba tuhle tu modrou. Takže metr se značí M, je jednotka pro měření délky. Metr je jednotka pro měření délky. Dále tady máme kilogram. Ten se píše kg.
A kilogram je proměření, ne, pardon, ještě jsem vynechal, tak teď vyzkoušíme poprvé mazátkovou knebeci, jak to maže. Tyjo! Tak zatím to je úplně nejlepší mazátko. Pojďte se, a není tam ani vůbec nic vidět. A je to jenom tady trošku špinavý. To se potom pak bude muset pak vyměnit, ale budu muset se nat nějak. No podívejte se, není to tam ani nic vidět. U toho minulého mazání to tam bylo vidět. A teď podívejte, vůbec tam není vidět. Takže metr čtvereční. Jsem zapomněl, metr čtvereční je jednotka. Je jednotka. Proměření objemu. Ale tady to je v učebnici. Jo, sorry. Proměření, jo, sorry, já jsem to přehlíd. Sorry, já se omlouvám, já jsem to přehlíd. Teď to budu muset smazat. Podívejte se, není tam vůbec ani nic vidět. Podívejte se, jak to krásně maže. A není tam nic vidět. Aha, to je nějak dolů. Jako, proč to nedrží? Tak, konečně. Jo, pardon, takže to nic, takže metr čtvereční je proměření obsah povrchu. Pro měření obsahu a povrchu. No, občas se jednou učitel splete. Potom metr krychlový se značí takhle a je to pro proměření objemu. Pro měření objemu. Metr krychlový. Potom kilogram na krychlový metr, to se značí k g lomeno m3, je pro měření hustoty. Pro měření hustoty. Pro měření hustoty. Kilogram na krychlový metr je měření pro měření hustoty. Metr za sekundu je pro měření rychlosti. Tak. Takže proměření obsahu a povrchu je metr čtvereční, proměření objemu, nevysychá, takže pro metr je m je jednotka proměření délky, metr čtvereční je proměření obsahu povrchu. Metr krychlový je proměření objemu. Kilogram na metr krychlový proměření hustoty. Metr za sekundu je proměření rychlosti. Ano? Chápete to? Rozumíte tomu? Ano, výborně. Takže to můžu smazat. Podívejte se, nezůstane tam vůbec nic. Vidíte to? Takhle si to smažu a nezůstane tam vůbec nic.
Takhle krásně to smažu. Tak. Tak a je to. No už to zase trošku špinavý, no co se dá dělat, no nic. Takže, a pro měření délek, to jsem zapomněl, je metr. Pro měření hmotnosti je kilogram, pro měření času je sekunda, a to samozřejmě víte. To je pro vás docela složitý, dáme něco jednoduchého. Dáme převody jednotek. Základní jednotkou délky je metr, značí se m. Jednotka větší než metr je kilogram a píše se km. Jednotky menší než metr je decimetr a píše se dm. Potom centimetr, cm a potom milimetr, mm. A teď si napíšeme ty základní pravidla, že 1 metr je 10 centimetrů. Teď si napíšeme, že 1 metr je 10 decimetrů. Co je tam dál? 1 decimetr je 10 centimetrů. 1 centimetr je 10 milimetrů. Tak. 1 metr je 10 decimetrů, 100 centimetrů a to je potom 1000 milimetrů. Jo? A potom 1 kilometr je 1000 metrů. Jo. 1 decimetr je 0,1 metru. 1 centimetr je 0,1 decimetru. 1 milimetr je 0,1 centimetru. 1 metr Jeden metr je 0,001 kilometru. 0,001 kilometru. Takže to takhle máme. Jeden metr je 10 decimetrů. 1 decimetr je 10 centimetrů. 1 centimetr je 10 milimetrů. 1 metr je 10 decimetrů, 100 centimetrů a 1000 milimetrů. 1 kilometr je 1000 metrů. 1 decimetr je 0,1 metru. 1 centimetr je 0,1 decimetr. 1 milimetr je 0,1 centimetru a 1 metr je 0,001 kilometru. Teď to jdeme smazat. Pardon, omlouvám se. To asi není vhodný.
A zase ta tablet vypadá jak nová. Takže jo, to bychom měli a nyní jdeme pokračovat dál. Převádění jednotek délky. Při převádění jednotek postupujeme podle šipek a tu tabulku si tady nakreslíme. Takže uděláme to třeba zelenou pro změnu, ať píšem zase něčím jiným. Takže si uděláme tu tabulku, takže takhle nějak jde vypadat ta tabulka. A tady si napíšeme kilometr, tady si dáme metr, tady si dáme decimetr, centimetr. Aha, takhle to budu muset opravit. Tak, tady to budu muset trošku prodloužit. A tady dáme milimetr. Takže kilometr, když tady na kilometr, tak se násobí tisícem. A ne, to mám blbě, když se jde z metru. Tohle mám blbě. Musím smazat. Takhle. Takhle. Takže takhle a dáme tam metr. Takže, když se jde z metru na decimetr, tak je to krát 10. Když je to z decimetru na centimetr, tak je to krát 10. A když z centimetru na milimetr, tak je to krát 10. A když dodeme z milimetru na centimetr, tak dělíme 10. Když jdeme z centimetru na decimetr, tak dělíme 10. Když jdeme z decimetru na metr, tak dělíme 10. A když se jde z metr na kilometr, tak se dělí tisícem. Zkusím to pak nakreslit ještě, aby to přehledně, protože nevím, jestli tady to vidíte přehledně. Ale když se jde kilometr na metr, násobí se tisícem. A to je 100. Všem tady chybí jedna nula. Takže když se jde z kilometr, nebo já to nakreslím znovu. To fakt nemá cenu, že tady to není přehledný. Je to vůbec není jako přehledný pro vás. Takže to uděláme jinak. Takže tady uděláme kilometr, metr, decimetr, centimetr, milimetr. Když se jde z kilometr na metr, tak se násobí tisícem. Když se jde z metr na decimetr, tak násobíme 10. Když se jde z decimetr na centimetr, násobí se 10. Když se jde z centimetr na milimetr, násobí se 10. Když se jde z milimetr na centimetr, dělíme 10. Když se jde z centimetr na decimetr, dělí se 10. Když se jde z decimetr na metr, dělí se 10 a z metru na kilometr se dělí tisícem. A teď takhle uděláme tu tabulku, jak to tam máte v té učebnici. Tak, teď už by to mělo být přehlednější. Když se jde z kilometr na metr, násobí se tisícem. Když se jde z metr na decimetr, násobí se 10. Když se jde z decimetru na centimetry, násobí se 10. Když se jde z centimetru na milimetr, tak se násobí 10. Když se jde z milimetru na centimetr, dělíme 10. Když se jde z centimetr na decimetr, dělíme 10. Když se jde z decimetru na metry, dělíme 10. Když se jde z metru na kilometry, tak dělíme tisícem.
Už to chápete? Už to máte takhle přehlednější? Já myslím, že ano. Ty to jenom musím najít. Tak. Jo. Poznámka. Ze znázornění je zřejmé, že při převádění jednotek délky násobíme nebo dělíme čísly 10, 100, 1000 a tak dále. To znamená, že posuneme desetinou čárku doprava nebo doleva. O příslušný počet desetinných míst. V následujících kapitolách si ověříme, že toto pravidlo platí pro převádění jednotek všech veličin, kromě jednotek času. Úloha. Zopakujte si násobení dělení desetinných čísel, či si 10, 100 a 1000, to nemusíme. Dáme si příklad 1. Převeďte na jednotky uvedené v závorce. A teď si tady jdeme ty příklady napsat. Takže 135 cm na milimetry. Takže 135 cm. Kolik... To já furt píšu. Kolik je to? Milimetrů. Takže centimetry jsou tady. Jdeme na milimetry, takže budeme násobit 10. To znamená, že dáme tady jednu desetinou čárku. To znamená, že to bude 1350 mm. Že jsme šli doprava. Jsme šli. Že tady máme centimetry a centimetrů jsme šli na milimetry, takže násobili jsme 10. A takže jsme tam přidali 0, takže to 1350 mm. Chápete to? Šli jsme doprava, že jsme násobili. Dáme si další příklad. Takže tohle to bylo za A, teď si dáme za B. 145 cm. Kolik je to decimetrů? Já nevím psát, ty vole. Kolik je to decimetrů? Jdeme z centimetrů na decimetry, to znamená, dělíme, jdeme z centimetrů na decimetry, takže dělíme deseti, takže posuneme o jednu čárku, takže tady bude čárka, takže je to 14,5 decimetrů, takže teď jsme šli z centimetrů na decimetry, takže jsme šli doleva, takže když se jde doleva, tak se dělí a když se jde z menšího na větší, tak se dělí a když se jde z menšího na větší, tak se násobí. A my jsme šli z menšího na větší, takže se dělí a když se jde z menšího na větší, tak se násobí. A posunuli jsme o jednu desetinou čárku. Takže to je 14,5 decimetrů. Rozumíte tomu? Pořád neříkáte nic. Tak dáme další příklad. 7,26, nevím, jestli to zvládnete, je to desetinné číslo, kilometrů, bacha, kilometrů, tohle to je chyták, na milimetry. A nezapomeňte, že kilometr má 1000 mm. 1000 mm. Jeden kilometr má 1000, nebo počkej. Kolik má jeden kilometr milimetrů? Počkej, abych neříkal blbost. To je 1000 × 10 × 10 × 10. Takže tam budou té 3, 4, 5, 6. Takže jeden kilometr mám... Počkej. Říkám to správně? Jeden kilometr má 1000 mm. Myslím, že to říkám, doufejme, správně. Když tak mě opravte dolů do komentáře, ale myslím, že jeden kilometr má 1000 mm. To znamená, že teď jdeme z většího na menší. To znamená, že budeme násobit. Takže půjdeme doprava. Takže jdeme. Počkej, tady si napíšeme někde to číslo, tady mám místo.
Teď tam píšeme tady to číslo 7,26 a jdeme. 1, 2, 3. Takže tady bude takhle čárka. Ne. Takže tady bude, budou, tady budou dvě nuly. Takže nám vyšlo 7,072,600 je výsledek. Protože jsme šli 1, 2, 3. Teď se nám přidali dvě nuly, znamená 72,600 milimetrů. Jo, si jsme z kilometrů až sem. Ano, rozumíte tomu? No, vypadá to, že vůbec neříkáte vůbec nic, že tomu vůbec nerozumíte, tak já vám to budu muset ještě nějak vysvětlit, ještě asi úplně jinak. Takže, uděláme takhle schody, jo? Takže, takhle, a tady budou milimetry. Jdeme vejš, tady budou decimetry. Jdeme vejš, ne, moment, dělám to blbě. Ty vole, pardon, ještě jednu. Takže tady máme milimetry. Jdeme vejš, tady máme centimetry, jdeme vejš, tady máme decimetry, jdeme vejš, tady máme metry, jdeme ještě vejš a tady máme kilometry. Takže jako to je, kdyby jsme šli po schodech. Kdyby jsme šli z kilometrů na milimetry, tak to je jeden schod, druhý schod, třetí schod, čtvrtý schod. A kdybychom šli na metry, tak to je jeden schod. Rozumíte tomu, když jdeme z většího čísla na menší, tak vždycky násobíme. Když jdeme z menšího čísla na větší, tak vždycky dělíme. A posuneme to o desetinou čárku. To znamená, když jdeme milimetru na centimetry a máme třeba 12 milimetrů a chceme to převést na centimetry, tak je to 10, to znamená 120 centimetrů je konečný výsledek, protože 10, že to jsme to násobili 10 a desítka má nulu, takže to je úplně nejjednodušší, co je. Už tomu trošku začínáte chápat, výborně. Já jsem věděl, že to chce trošku provázit se ty trošku jinak, že i když to je převody jednotek, je to nejlehčí, co může být v tematickém plánu v matice. Nebudu po vás chtít rovnice a tyhle ty, ale chci. Když budete chtít něco měřit, třeba bazén, jo, budete mít třeba, nevím, nějaký bazén, který bude mít 145 cm, a budete chtít změřit, kolik je povrch, nebo něco budete chtít změřit, tak je důležitý tohleto umět, když budete něco měřit nebo převádět někde na pracovišti různě a tak dále. No. Takže to máme tohle. Tak, dáme si další příklad. Dáme si 205 mm, teda 205 metrů na kilometry. Takže si dáme 205 metrů a chceme to na kilometry. A metr jdeme z menšího na větší, takže budeme, takže počkej, takže jak to byla ta tabulka? Tam bylo takhle metry a pak když se šlo sem, tak tady byly kilometry, takže se dělilo tisícem. Takže jdeme. 1, 2, 3.
Takže 0,205. 0,205 kilometrů. 205 metrů je 0,205 kilometrů. Protože jsme dělili tisícem, to znamená, jsme šli 1, 2 a 3. No. Kdyby jsme šli z kilometru na metru, tedy to bylo 2050. Kdyby jsme šli z kilometru na metry. No, tak tomuhle tomu vůbec nerozumíte, tomu nerozumíte, to úplně je to nejjednodušší. Co může být? Takže řešení výpočty 135 krát 10, 145 děleno 10, jo, 205 děleno tisícem, jo jasně, dělali jsme to správně. Jo, dělali jsme to správně. Koukám, dělali jsme to správně, tak jo. Příklad 2. Kolik metrů, decimetrů a milimetrů je 6395 centimetrů? Takže když jdeme centimetrů na metry, takže když si uděláme tu tabulku, takže máme milimetry, potom tady máme centimetry, potom tady máme decimetry, metry a kilometry a máme číslo nějakých 6395 centimetrů a jdeme to na milimetry, takže 35 centimetrů na milimetry, takže budeme dělit, teda násobit, násobit 10, to znamená, že to bude 63 950, bude konečný výsledek. Když to chceme převést na decimetry, takže to je takhle tady, takže to je děleno 10, to znamená, že jdeme 1, takže to je 639,5. Že to chceme převést Něco děláme blbě. Tak nic, s tím vás nebudu nějak plíst. Dáme si další cvičení. Vy vůbec neumíte spíš převádění, tohleto mu se vrhneme jindy. Vy spíš neumíte převádět a je základ umět to převádět. Takže se dáme nějaký číslo. 35 metrů a kolik je to třeba, já nevím, třeba milimetrů. Tak, kolik to je? Namluvím si tady tu tabulku nikam, malou. Takže tady máme kilometry, potom tady máme hnedka metry, potom tady hnedka máme decimetry, centimetry a pak tady máme ty milimetry. Když jdeme, tak tady to je děleno tisícem, když je to takhle, tady to je děleno deseti, děleno deseti a děleno deseti, tady to je násobení deseti, tady to je násobení deseti, tady to je násobení a tady to je násobení tisícem.
Tak, jdeme z metru na milimetry, takže jdeme z metru na milimetry, to znamená, že z většího na menší, když budeme násobit. A bude to 10 krát 10. Takže tam budou nějak asi o 3 místa. Takže to bude nějak 35 krát 10. Je to na decimetry krát 10 na decimetry. Teda decimetry centimetry krát 10 je to na, tady to je na decimetry, tady to je na centimetry a tady to je na milimetry, to znamená 3000, takže to bude 35 a pak ty 3 nuly, takže to je 35 000. Ano, již máme 35 a posunuli jsme to 1, 2, 3. No nějak prostě zkrátka takhle, no. A to už byste měli umět, to už byste si měli pamatovat. Už byste si měli pamatovat ze základky. To už byste si měli pamatovat ze základky. Ale já mám tady takovou pomůcku někde. Takovou brožuru a je tam převádění jednotek. Tak si to tady náhodou nikde nemám. Taková tabulka. Jsou tam převody. Jo, děkuju. Takže takhle. No, tak co bychom dali dál? To asi nic. Jo. No nic, tak já si jdu snít zatím ovoce. A potom budeme nějak pokračovat, jo? Takže já si sním ovoce a potom budeme pokračovat. Tak jo, pokračujeme, už jsem snědl teda to ovoce, takže můžeme nadále pokračovat. Takže jsme si řekli, že základní jednotkou na převodu jednotek délky je metr. Napíšeme si, že základní jednotkou délky je metr. To je základní jednotkou na převody jednotek je metr. Což to by bylo pro tuhletu hodinu matematiky vše. Já vám chci za tuhletu hodinu přednášky poděkovat. A nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a komentář, aby vám takový podobný videa už neunikly. A já se jdu pomalu připravovat na co to máme za hodinu? Češtinu, ale tam není nic co přednášení, takže dáme suroviny, technologii. Na praktických cvičeních vás budu učit nějaké vyrábění, třeba z papíru a podobně. A pak zase suroviny.
Takže jo, to by bylo vše k matematice. Já vám děkuju moc za pozornost. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a komentář, aby vám podobný videjka už neunikly. Nezapomeňte odebírat a komentovat mi videjka. Za všechno budu moc rád. A u příštího videjka se uvidíme. Uvidíme se na surovinách. Pak se uvidíme na technologii, pak na praktických cvičení a pak na surovinách. Takže jo, děkuji vám moc za pozornost a u příštího videa se na vás budu těšit. Ahoj!